Nám zahrál Rostě Blaha, který je žákem druhého ročníku. No a po procházce do hor zavzpomínáme na dobu bez televize a počítačů a poslechneme si elektrický valčík a potom navštívíme hospodu Ivana Mládka. Ten čas letí, říkáme si, když vidíme děti vyrůstat. V tomto valčíku se vám představí klarinetová sekce Jakub Ryba, první ročník. Ondra Havelka, první ročník. Adam Michenka, třetí ročník. A Šimon Sabáček, taky první ročník. Všichni čtyři jsou to žáci pana učitele Gašpárka a mezi naše nejmladší patří trumpetisté
žáci prvního ročníku Adélka Kratochvílová, Jakub Tomán. Ti jsou žáci pana učitele Příkazského, stejně jako Jirka Šupálek a Tomáš Koflík, oba žáci třetího ročníku. Petra a Ivo Fischera, jak ten čas letí. A my si nyní poslechneme polku Borkovský Luka a Valčík Římovský Můstek.